Rozehrávače, také si prošel letos zraněním, to nejenom jedním, ale Jerick Harding. Další rychlý protiútok, který končí košem a...
vyhrašuje. Jerry Harding. Jerry Harding, krásná trojka. Harding se trefí. Ponechat nic náhodě. No ale.
řekl, tak další ztrátem Kuvera. Jsem se byl měl přijít asi o dechový čaj. Zisk a následně dva body. Baliza nakonec na Hardinga, 40 minut do konce. Harding, jednoduchý dojde zleva. Dostal jednu šlape, jak se říká na začátku. Který je to, co na to trochu uzitnou, co zkušovice. Druhá čtvrtina, ale začíná košem s faulem.